Vítejte na kanále Tenisový test, kde testuji tenisové vybavení, abych vám poté o něm něco řekl. Dnes se podíváme na to, proč je důležité si jednou za čas vyměnit gromety neboli průchodky. Co to jsou gromety a průchodky, se dozvíte v tomto videu, takže zůstaňte napříjmu, jdeme na to. U tenisové rakety jsou nejvíce zanedbávanou částí průchodky. Troufám si tvrdit, že 99,9% všech hráčů si nikdy průchodky na tenisových raketách neměnilo. Co to tedy ty průchodky jsou? Průchodky, anglicky tedy gromety, gromets, jsou tyto plastové trubičky, které jsou zasazeny do rámu a chrání tak struny před poškozením. Právě díky těmto trubičkám nedochází k poškození té vnitřní konstrukce rámu, potažmo celého rámu. Zároveň v některých případech ty samotné gromety jsou jakousi technologií, která pomáhá například ty struny více rozpohybovat. Třeba tady u té mojí starší Babolat Pure Drive, tak Babolat použil takzvaný woofer systém, kdy tedy ty průchodky více pruží a dodávají tedy těm strunám ještě na větší elastičnosti, čili ty struny se vlastně v tom rámu díky těm elastickým průchodkám dokážou více propnout a potom zase rychleji vrátit zpět, takže tomu míčku udělí více energie, extra rotaci. A když bych ty průchodky u tenisových raket měl přirovnat například k nějaké součástce na autě, tak dalo by se říct, že ty průchodky jsou něco jako rozvody. Rozvody u auta měníte také jednou v podstatě za jeho životnost. To znamená, koupíte si nový auto a rozvody vyměníte třeba po 150 nebo po 120 nebo po 200 tisících kilometrech. A stejné to je i u těch tenisových raket, kdy většina lidí ty průchodky nevymění nikdy, a občas někdo si je teda vymění, ale je to třeba až po 5 letech, co s tou raketou hrají. Ty průchodky je dobré měnit v případě, že už na nich pozorujete jednak, že ztrácí tu elastičnost, jednak, že se odlamují, že ty koncovky, které prochází tedy skrz ten rám a vyčuhují vnitřkem rámu, jsou popraskané, jsou ulámané. Protože ty průchodky, jakmile ten plast ztratí tu elastičnost, tak oni stvrdnou a pak se snadno ulámou. To může způsobit velký problémy s výpletem, že může docházet k tomu, že ten výplet se o hrany těch průchodek, které už nejsou kulaté, ale jsou ulomené, takže mají nějakou ostrou hranu, tak ten výplet se může třeba proříznout. Stává se, že někdy se ten trn ulomí úplně celý, takže vlastně už z toho vnitřku toho rámu nekouká vůbec žádná průchodka a je to tam tedy zarovnáno přesně s tím rámem a v tom případě tedy ta struna se opravdu může tedy poškodit přímo i o ten rám. Může se vám tedy stát, že ta struna například praskne hned tady na špičce nahoře nebo kdekoliv prostě jinde, protože se tam o tu hranu toho rámu zkrátka prošoupe nebo zlomí.
Ty průchodky zároveň tady plní ten tlumící, mají ten tlumící jaksi důvod, proč tam jsou taky, že vlastně tlumí i ten zvuk samotný těch strun, čili jakmile vám začne raketa nějakým způsobem cinkat, když s ní takhle zatřepete, tak tam slyšíte nějaké chrastění, tak se taky může stát, že ta průchodka je ulomená a ten úlomek skončí uvnitř toho rámu, protože rám tenisové rakety je dutý a pak v tom rámu ten úlomek lítá, což je samozřejmě nepříjemné. Takže při všech těchto problémech je dobré ty průchodky měnit, pokud zkrátka si tu raketu prohlídnete a vidíte, že tam máte ulámané ty trny, nebo jsou jinak poškozené, nebo jsou stvrdlé, tak je opravdu dobré je vyměnit. Ale jak říkám, je to jednou třeba za 3, 4, 5 let podle toho, jak často s tou raketou hrajete a někdo si ty průchodky nevymění prostě nikdy. Ty průchodky můžete nakoupit na internetu běžně pro ty klasické nebo pro ty běžné modely raket významných hráčů na trhu Wilson Head Babolat by měly být k dispozici a zároveň s nimi se mění právě i ten bumper guard, čili ta ochrana hlavy, která je vlastně takhle přidělená právě těmi průchodkami do rámu. Teď, co k tomu budete potřebovat, jak vlastně ten proces výměny těch průchodek probíhá. Je to může to probíhat ve dvou vlastně rovinách. Ta první je, že ty průchodky vám půjdou vyměnit velice snadno, takže během 10 minut si můžete ty průchodky vyměnit, pokud zkrátka nejsou tak opotřebované, nejsou tak roztažené v tom rámu, tak si je prostě vycvakáte, samozřejmě potřeba vystříhat výplet, vycvakáte si je, vymačkáte si je ven a je hotovo. Ale v případě, jako byla tato moje stará raketa, kterou jsem měl opravdu několik dlouhých let, nevím, jestli jsem měl 7 let možná, tak ty průchodky byly už v dezolátním stavu. A když jsem je tedy vyndával, tak mi to trvalo hodinu mi to trvalo určitě, si myslím. Protože tím, že to člověk nedělá pravidelně a dělá to jednou za čas, tak zkrátka musí si zajít na ten způsob toho vyndávání. Takže pokud si budete chtít vyměnit průchodky, tak to určitě nebude na většinou to nebude na pár minut. Připravte si zkrátka velkou rezervu, připravte si klidně i celé odpoledne na tu výměnu. Tak, co k tomu budete potřebovat? Určitě se bude hodit šídlo, bude se hodit malé kladívko na vyklepávání těch průchodek, kdy tam tedy to šídlo strčíte a takto si tu průchodku vyklepete. Kleště na vytahování těch průchodek, když už vám takhle ta průchodka kousíček vyleze, tak ji chňapnete a vytáhnete kleštěma. A pak, co se mi mimořádně tedy osvědčilo, je tahle ta malá sada těch hodinářských šroubováčků, které mají tedy různou tloušťku. Je jich tady asi 10 druhů, včetně vlastně takového, řekněme, co to je, taky jako kulaté šídlo, by se dalo říct. Tak opět, vy si takhle nasadíte, nastrčíte do té průchodky ten malý šroubováček nebo to šídlo a zase vezmete kladívko a takto postupně si tedy tu průchodku vyklepete. Samozřejmě může dojít k tomu, že vám to sjede, takže si třeba škrábnete ten rám. Takže dávat na to pozor, pracovat s tím opatrně, případně si ten hrot obalit třeba nějakou textílí, abyste si tedy ten rám nepoškodili, nepoškrábali. Nejde o to, že byste si tu raketu nějak zlomili, to určitě ne, ale jde o to, abyste si tedy nepoškodili, nepoškrábali ten rám. Jinak ta technika záleží, jak moc a kde ty průchodky jsou nejvíc opotřebované. Mně nejhůře
šla vyndat tato část vlastně zde na boku, kde ty průchodky jsou nejdelší, protože tento krček je samozřejmě nejsilnější částí té rakety, takže tam musí být i nejdelší průchodka. Já nevím, jestli tam takhle se mi to podaří vrátit zpátky. No ani ne. Ale zkrátka, tato část byla nejhorší. Pravděpodobně nikdy se vám to nepodaří vyndat tak, že vyndáte prostě celou tu průchodku takhle najednou. Budete ji muset v některých místech ulomit, ucvaknout, vytáhnout tedy pár těch trnů, pak zase pár trnů, ale jen výjimečně vám to půjde vytáhnout takhle krásně celý. Tady to byla, tuším, jedna strana někde tady. Přičemž ty průchodky většinou nejsou tvořeny, stejně nejsou tvořeny jedním dílem, jedním takto celistvým dílem, ale jsou rozkouskované na více částí. Nevím, jestli to jsou čtyři části takto, možná, že to jsou čtyři části, ale záleží také na typu a na výrobci té rakety. Ale jak říkám, zkontrolujte si průchodky a případně si objednejte na internetu. Je to otázka několika málo stovek korun, ale může vám to opravdu zase oživit tu raketu a vrátit do nějakého, řekněme, původnějšího stavu. Určitě se vám s tím bude potom lépe hrát, budou lépe ochráněny ty struny, zvuk bude čistší a jak už jsem řekl na začátku, v případě, že ty výrobci mají ty průchodky zároveň také jako nějakou technologii, že to plní nějakou funkci, že jsou třeba ty průchodky jinak hranaté, teda jinak tvarované, že jsou třeba hranaté nebo jsou obdélníčkové, tak to už samo o sobě plní nějakou technologickou funkci pro větší roztáčení míčku, pro větší rozsah pohybu těch strun a tam je určitě dobré si ty průchodky jednou za čas vyměnit. Tak jo, pokud máte k tomuto tématu výměn průchodek nějaký dotaz, tak se neváhejte zeptat do komentáře pod videem, ať už na YouTube nebo na facebookové stránce Tenisový test. Pro dnešek je to ode mě vše, já vám děkuji za pozornost a zase se někdy budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj. Tenisový test, váš průvodce tenisovým vybavením.